Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. Pan profesor Nakonečný je veřejně znám hlavně jako psycholog. Tomuto oboru se věnuje podstatnou část života. Co ho ale na tuto trasu přivedlo? A jaké to bylo učit se psychologii v éře komunismu? To se dozvíte v této epizodě. Do té psychologii jsem se dostal taková zajímavá shoda okolností, že jsme prostě s mým spolužákem Janem Balounem, to je taky z okolností psycholog. Jsme se prostě jako nějak, my jsme bydleli blízko sebe. Já jsem dokonce potom, když nás vystěhovali v Táboře, jsme museli odejít za bolševiku z bytu, jsme byli 5+1, tak se jim to zdalo být nadměrný, tak to přidělili rodině, která měla 3+1, ale byli to bolševici. Taky prostě měli o ten být zájem, tak prostě jsme museli odejít, jako máte nadměrný byt, jo. Jsme dostali padáka a chtěli nás nastěhovat do paneláku, prostě myslím 2+1, já jsem měl ještě u sebe matku, jo. Takže prostě to bylo jako, to se nedalo prostě. Když jsem jako řekl, tak nás nezajímá, si můžete bydlet vy s matkou prostě a vaše žena se synem a tak dále, jo. No hrozný prostě. Já jsem si tehdy stěžoval, jsem už potom jako na konci byl jako totálně tak agresivní, že jsem vystoupil z ROA, ze svazu přátel, když za mnou přišli, poslala moje šéfová zaměstnankyně, prostě, aby mě přemluvila, abych vstoupil znovu do svazu přátel sovětského základu, že řeknete, paní řítelce, jestli se vám to nepodařilo. Už jsem nakašlal na všechno. Tak jsme potom bydleli v domě toho svého spolužáka, který ale bydlem v Olomouci, protože mezi tím pracoval v Olomouci jako psycholog. No, takže prostě s tím byl jako dost nábožensky založený a tak jako filozoficky založený, a protože jsme se kamarádili a jsme spolu chodili i na vejlety. Protože ta tradice nějak jako nás pořád držela, jo. I tady v tom Táboře. A to se nebylo jenom, že bych to sem zanesl těch Bujovic, ale taky se to tady dělalo. No tak jsme jako různě prostě se bavili, že ono, a v Septimě jsme četli a bavili jsme se o Spinozovi, o Freudovi, protože to už bylo v češtině dostupný, že, tak jsme to měli vypučený. Takže prostě nějak mě ta psychologie zaujala, pak současně s tím mě zaujala astrologie, to je taky jako druh charakterologie, jsem psal horoskopy svým známým, tak to byl ještě taky povahopisy, že jo? Takže prostě jsem jako propadl té psychologii, no a pak jak se mi konečně podařilo. Po té vojně vlastně jste udělal přijímačky. Já jsem po té vojně dělal přijímačky, ano, a to jsem dělal přijímačky, to jsem měl tu obrovskou kliku, že prostě na té vojně jsem měl dva odznaky na uniformě. A sice pučík odznak, to bylo za přečtené jirásky. A pak jsem tam měl PPOV, takzvané, to bylo připravené k práci a obraně vlasti, a to bylo prostě, když jste uběh 100 metrů v nějakým čase a uplaval a něco, tak se dostal PPOV. Jo. No a měl jsem to komplikovaný tím, že jsem dostal kdysi jako za prostě, já to nebudu říkat do detailů, byla to v podstatě hovadina, protože
jsem nezaregistroval jsem vstup náčelníka učiliště na mou místnost a viděl jsem, že to je nějaký otrava, tak jsem jako ho okřiknul, prostě on to byl šéf učiliště, tak jsem dostal 7 dní ostrýho. A to se muselo nasluhovat, že jo. A mě se to nehodilo, protože jsem zrovna toho době těch přijímaček, tak jsem na ním šel, jestli mi to odpustil, prostě, že jo, ten trest, že jsem se přihlásil ke studiu na vysoké škole, on mi to naštěstí odpustil. To byl ten nadporučík, byl šéf učiliště. No a takže jsem jako z toho vybrusil, že jsem na tu přijímací zkoušku, byl jsem mezi tím povýšený na rotního, takže jsem šel, my jsme měli modrý uniformy jako členové, já jsem byl sice vyučený pěšák, tak říkají, co, ale šel jsem tam modrý uniformě, že jo, tady jsem měl zlatou nudli širokou jako rotnej, že jo, plus lemovanou zlatě. A tady jsem ještě na té uniformě prostě přilepený ty dva odznaky. Takže když jsem tam vstoupil, tak seděl tam kádrovák, že? Pan Švejda, tak ten, to byl úplně víc, jak se prostě jako vyslovně rozzářil přímo. No, já jsem tam měl to již lapsus, protože když jsem je tady na četbu, tak já jsem neřekl toho Freuda, že jo. No, to jsem si uvědomil s růzou, že jsem se v 50. letech jsem řekl při přijímačce, že jsem studoval Freuda. A jak to vypadalo, ty přijímačky? No, vypadalo to celkem slušně, jako to, takový, já už si to moc nepamatuju, takový jako běžný pohovor, jo. Při těch prvních jsem se strapnil s tím Leninem tehdy, že jsem... Na ty výtvarce. Na ty výtvarce, jo. Pak jsem tam jako zamontoval toho Freuda, byl nešťastný, ale já jsem naprosto to prošlo, až jsem byl přijat. A teď jste jako najednou jste byl tam, kde jste chtěl, že jo? Byl jsem tam, kde jsem chtěl, no. V kterém to bylo roce? To bylo, počkejte, to bylo v roce 52, jestli se nepletu. Myslím, že jsem začal 52. Takže jsem 52, jo. Myslím 51, 52. A jaké to bylo tehdy v 50. letech na vysoké škole jako na psychologii? No, to byla hrůza. To bylo děsně. Tý psychologie, my jsme naštěstí měli Tardyho. To byl prostě takový, jako teda, že aby se tam udržel, tak byl samozřejmě tam jako teda Malása Pavlova, že jo. Ale dovedl to jako dobře oddělit, takže on byl původně matematik. A byl to dva doktoráty, měl PhD a RND. A byl to filozof v podstatě, že jo, takže ty přednášky byly zajímavé. Já jsem na ty přednášky potom, když jsem se tam dostal na tu fakultu, tak jsem v tom též posledí, já jsem měl kancelář, tak byla učebna, kdo přednášel psychologii, já už jsem byl dávno po psychologii, že jo, tak dále, po promoci teda, že jo. A chodil jsem tam k němu na přednášky pořád, protože to byly opravdu jako zajímavé přednášky. Na zejména tehdy, až už byl, jako už to prostě ta, nějak jako, tak říkajíc, bez problémů. No a učení se to bylo děsný prostě, jo. To já to mám ještě zkovaný jako kuriozity, to bylo třeba Levitov psychologie charakteru. Tak to byla kapitola charakter sovětského člověka, jo. To bylo příšerný teda. To byly učebnice prostě, to byl tak děsný úpadek tý vědy psychologický v tom Sovětském svazu. Naštěstí tam bylo pár lidí, že, který zachraňovali prostě takovou tu úroveň, ale ono to bylo hrozně zpožděný, že opravdu neměli přístup k literatuře. Já si pamatuju, že jsem nastoupil potom v Praze v 62. roce jsem nastoupil na mě tehdy můj učitel psychologie profesor Hihlík zakládal katedru psychologie na novinářské fakultě. To byla vysoká škola, myslím, novinářská, jak se to jmenovalo, novinářská fakulta. Bylo to za rohem Slávie, ta budova, tak tam, myslím, že tam je klub Holar, tak v té budově byla tehdy ta novinářská fakulta, asi ve třech patrech, a on tam založil katedru, tak mě vyzval jako všeobjevného žáka, mě vyzval, jestli bych se přihlásil, jestli mám zájem, tak jsem se přihlásil a přijali mě. Taky jsem tam měl komplikaci, protože když já jsem nastoupil jako psycholog do dětského diagnostického zařízení, který se tehdy jmenovalo
dětský záchytný domov, se to jmenovalo. Pak to... Kde to bylo? Ve Vodňanech. Pak to naštěstí přeměnilo, že to je strašitelný název. No a tam jsem prostě dělal, byl jsem ve funkci ROH, jsem tam nějakou funkci. Tím jsem se moc nevozvědčil, protože jsem tam jednou udělal, jsem tam pobouřil jinou funkcionářku, jsem říkal, mám tady dopis, zapomněl jsem ti to dát, prostě musíme to rychle vyřídit, a tak ona prostě vyvolala oči, až na to vyřídit. Pak přišla s panem, říkala, ty blbče, je to 10. března minulého roku, jo. takže jsem se tam jako moc neproslavil, teda, jako funkcionář, a nic mi je šéf uznal za vhodné, tedy mě nabídnout členství ve straně, jo. No, mě se narodil syn a byl jsem ženatý, že jo, takže prostě, notabene jsem pracoval, že jo, rodinu jsem měl tady v Táboře a pracoval jsem ve Vodňanech, takže jsem s tím měl problému, tak jsem řekl, soudruzi, to je strašně, jako, mě to těší, ale hrozně rád bych to jako dělal, víte, jako, že jo, mám rodinu, jo, a mám-li to dělat správně, že jo, tak se bojím, že bych to nezvládnul, jo. Tak on to naštěstí to vzal a nemusel jsem na ty partaje vstoupit. A když jsem potom přišel na fakultu, tak asi za měsíc, za dvě na to, prostě jsem byl volán před místní teda výbor, aby vysvětlil, proč jsem odmítl prostě. A to tam bylo jako celkem slušný lidi na té fakultě, tak tam byl nějaký šéf té stanické organizace, byl knihovník, který potom sám musel odejít, když byly ty čísky, tak ho potom vzali v Bratislavě, v Praze ho vyhodili taky. Tak ten mi říkal, tak ten řekl potom, ano, tak dáme do zápisu, že, jako, že že bys to odmítl, že si prostě jako ta nechtěl, nemohl, že byl zatížený pracovník a tak dále. Prostě. Takže to prošlo, jo. Takže to prošlo, no a to je jediná věc, na kterou jsem hrdý, jako v mým životopise, že jsem nikdy nebyl prostě v komunistický straně. To když se někde jako mám odezat nějaký prostě nějaký kurikulum, víte, tak si to vyměňuju prostě, jo. Že to jedno, co tam napíšu, ale že tam chci mít, že jsem nikdy nebyl v žádný straně, zejména v komunistický teda. Protože když jako byl to dokonce mi jeden okřik, prostě vy jste se scházeli u SUPa v té restauraci a já jsem mi tam jednou říkal, že jako nemyslete si, že to ty Rusáci takhle nechají prostě. Když jsem dříve či později jsem vlítnul prostě a dají to zase do starých pořádku.